53. dialog. 15. března 1799. Peter, vrátil jsem se z návštěvy u tvých lidí v New Yorku a Massachusetts. Měl jsem se velmi dobře a bylo mi potěšením je opět vidět a setkat se s Michaelem Maldonadem, jehož jsem znal pouze přes poštu a z telefonních hovorů. Než přejdu k otázkám, rád bych se tě zeptal, zda bys chtěl komentovat či objasnit cokoliv nebo něco o mé návštěvě u našich lidí. Pán Ježíš Kristus, děkuji ti, Petře, že mě nejdříve žádáš, abych poskytl své komentáře tvé návštěvy a toho, co se prožívalo během tvého pobytu tam. Hlavní účel této návštěvy byl dvojí. Především ti poskytnout velmi potřebný odpočinek od neustálého záznamu našeho rozmlouvání, jakož i poskytnout ostatním příležitost studovat a opětovně přečíst dostupné dialogy. Nechceme, aby byli zatopeni neustálým proudem informací jejich směrem, aniž by se jim dala možnost mít dostatek času se důvěrně seznámit s obsahem těchto dialogů. Jiným účelem návštěvy bylo poskytnutí příležitosti všem, kteří byli ochotni přijít, aby tě viděli nebo byli s tebou a sdíleli s tebou nejen to, co si myslí a pociťují o obsahu těchto dialogů a jak ovlivňují jejich současný život, ale, což je nejdůležitější, aby svou fyzickou blízkostí vyvolali nějaké jiné duchovně a multiverzálně důležité záležitosti, které by každému poskytly lepší pochopení významu mého nového zjevení. Pohleď, co se v tomto ohledu událo, během jedné z vašich početných rozmluv s Danem a jinými ti byl mnou sdělen jasný údaj o určitých velmi důležitých duchovních souvztažnostech, které mé nové zjevení v jeho třech zdrojích má. Jak víš, do této doby a předtím, než by možnost mít tento typ dialogů se mnou mohla vůbec vstoupit do tvé mysli, Petře, bylo předčasné zjevit cokoliv o takových souvztažnostech. Konec konců, pokud bych o nich hovořil před touto dobou, podkopalo by to tvou schopnost, Petře, přijmout potřebu toho, aby se takové dialogy vůbec konaly z důvodu, že duchovní situace ve všech sférách, oblastech a dimenzích mého stvoření a pseudostvoření nebyla vhodná pro takovou znalost. Jinými slovy předtím, než něco takového mohlo být zvažováno a zjeveno, bylo třeba, aby se udály určité události, ustanovila určitá rozpoložení a vykonaly se určité práce na všech úrovních soucna a bytí a pseudojsoucna a pseudobytí. Kdybyste věděli o těchto potřebách předtím, než by se všechny splnily, faktorem tvé osobní znalosti, Petře, by to síly negativního stavu také poznali. V takovém případě by vymysleli takové nemožné prostředky, aby zmařili možnost našeho dialogu, že by ho účinně podkopávali nebo přinejmenším odsouvali či činili krajně obtížným, aby se odehrál. Způsobovali by ti všemožné problémy na všech úrovních tvého osobního života, což by činilo velmi obtížným, abychom pokročili k našim dialogům. Proto jakákoliv možnost, že se něco takové povahy stane, byla pečlivě skryta jak tobě, tak i komukoli jinému. Avšak jakmile se všechny faktory, které bylo v tomto ohledu třeba provést a ustanovit, dostali tam, kam patří, a stály na pevných základech, naše dialogy mohly začít. Jak vidíš, Petře, opět tu je záležitost časovosti. Vše má svůj čas a místo. Nyní je čas ku prospěchu a pro pochopení všech pohovořit o duchovních souvztažnostech zdrojů mého nového zjevení. Jak víš, tři zdroje mého nového zjevení se stávají z nového zjevení Pána Ježíše Krista, korolarií nového zjevení Pána Ježíše Krista a dialogů s Pánem Ježíšem Kristem. Všechny předešlé knihy obsahující ideje mého nového zjevení se považovaly za přípravu a úvod k těmto třem hlavním zdrojům. Jestliže pečlivě rozeberete styl těchto tří zdrojů, povšimnete si ohromného rozdílu ve způsobu, jakým jsou předkládány, a v tom, co obsahují. Velká kniha čili nové zjevení Pána Ježíše Krista byla přenesena mnou skrze tebe, Petře, aniž by ses do toho nějak osobně zapojil s výjimkou toho, že si zaznamenával má slova, která vcházela do tvé duchovní mysli a následně byla překládána do vaší lidské řeči čili řeči vaší zevní mysli. Ani ty, ani nikdo jiný odkudkoli nebo kdykoli nekladl žádné otázky. Tehdy to bylo nutné uspořádání, protože duchovní situace byla tehdy taková,
že bez prvotního zjevení ovšem obsaženém v prvním zdroji mého nového zjevení by nikdo nemohl zjistit pravý význam a účel pseudojsoucna a pseudobytí negativního stavu, zóny vymístění a typického lidského života lidských tvorů. Za těchto okolností vzhledem k tomuto činiteli bylo nutné předtím, než se vám dovolí či než je třeba klást vlastní otázky a obdržet vlastní odpovědi, nejprve ustanovit náležitý základ, na němž by se takové dotazy a odpovědi mohly počínat a dostat do pohybu. Navíc obsah prvního zdroje mého nového zjevení, velké knihy, má čistě duchovní význam vztahující se k duchovní struktuře mého stvoření, jakož i pseudoduchovní struktuře pseudostvoření, pekel, zóny vymístění a lidského života. Vzhledem k této duchovní struktuře je velká kniha odrazem a souvztažností duchovní dimenze mého stvoření a duchovní mysli každého, ať se nachází kdekoliv včetně všech lidských tvorů. Na této úrovni nekladete otázky z vaší zevní mysli, protože odpovědi přicházejí téměř automaticky přímo do vaší duchovní mysli předtím, než je položíte. Tomuto údaji máte rozumět tak, že v duchovní dimenzi, jakož i na úrovni duchovní mysli jejich obyvatel, jsou možné otázky tak říkajíc předvídány předem, je velmi obtížné hovořit o tomto způsobu lidskými pojmy, protože jsou časoprostorově vázány. Tak tomu není v duchovním světě čili na úrovni vaší duchovní mysli. Takže slovo předem je třeba brát s výhradou a při pochopení, že není časové a prostorové. Lépe řečeno, bylo by to jako něco, co se odehrává souběžně a současně, čili předtím, než by se otázka mohla objevit v jedincově mysli, předchází její energie. V okamžiku, kdy se tato energie vyzařuje či nastává, odpověď na ní se stává rozpoznatelnou v duchovní mysli. Přenos mého nového zjevení obsaženého v jeho prvním zdroji, velké knize, je odrazem a souvztažností tohoto uspořádání. Ačkoliv na vědomé úrovni vaší zevní a vnitřní čili zprostředkující mysli si neuvědomujete žádnou otázku vcházející do vaší mysli, Petře, na úrovni vaší duchovní mysli, aniž si to vědomě uvědomujete, je potřeba mít odpovědi na miliardy miliard otázek, které se ve vaší mysli shromažďují po celý váš život na této planetě, nebo, abychom byli přesní, energie předcházející tyto otázky. Spouštějí odpovědi obsažené ve velké knize. Opakuji, nechápejte tento údaj v kategoriích času a prostoru. Je nečasový a neprostorový. Avšak je tu jiný bod k významu prvního zdroje mého nového zjevení. Určité duchovně velmi důležité činitele veškerého uspořádání, které podléhají struktuře, významu a účelu mého stvoření, jakož i faktory dovolení pseudojsoucna a pseudobytí a lidského života nebyly k dispozici je úvaze nikomu, nikde a nikdy před přenosem mého nového zjevení. Tyto faktory byly absolutní povahy, které relativní sentientní mysl nebyla s to pojmout. Vzhledem k tomu žádné otázky k ním se vztahující nemohly nikomu přijít na mysl, ať je to na jakékoliv z jejich úrovní. Aby se přivedli dolů na úroveň, kde jsou relativní sentientní mysli srozumitelné, bylo nutné, abych já osobně sestoupil na relativní úroveň kterékoliv sentientní mysli včetně úrovně nejomezenější lidské mysli a získal z nich jejich specifickou řeč, v níž bych mohl zjevit ty faktory mého díla a vše k němu se vztahující, co by nemohlo ani vzdáleně vstoupit do jejich mysli. Nové zjevení Pána Ježíše Krista obsahuje takové informace. Muselo tudíž být napsáno takovým způsobem, aby má slova vstupovala do tvé mysli, Petře, bez jakékoliv tvé předešlé znalosti toho, co by bylo tím dalším hned předtím, než se napíše každá další věta. Jednoduše řečeno, v tomto časovém bodě ani ty, ani nikdo jiný nemohl vědět, na co se ptát. Jakmile se veškeré informace obsažené ve velké knize staly dostupnými každému kdekoliv a kdykoliv, mohl se odehrát v tomto ohledu posun a bylo třeba nastolit odlišný styl odpovídající povaze tohoto posunu. Jakmile duchovní mysl všech dotyčných obdržela zoufale potřebné informace a ta se stala vědoucí a uspokojená ve všech uvedených faktorech týkajících se prvního zdroje mého nového zjevení, byl vybudován základ, na němž se mohl odehrát posun k intermediální dimenzi mého stvoření, jakož i k vnitřní mysli každého. Tento posun se odráží a souvztaží se stylem a obsahem korolarií nového zjevení Pána Ježíše Krista. Jak víte, styl a obsah této knihy je velmi odlišný.
Můžete ho pojímat jako reflexi typického přechodného období od jednoho stavu a procesu ke stavu a procesu jinému. Taktéž ho můžete pojímat jako most přesunu z jedné úrovně stvoření a sentientní mysli do úrovně jiné. Vzhledem k tomu tato kniha a to, co obsahuje, má charakter zde a nyní použitelný na časovost jakéhokoliv stavu a procesu. Jinými slovy, jakmile je stavba mostu hotova a vše pro náležitý tok z jedné úrovně do jiné je pevně ustanoveno, vychází to ven z přechodného období a přijímá zcela odlišnou roli a funkci. Povahou své přechodné kondice připravuje cestu pro kladení důležitých otázek a dostávání důležitých odpovědí, z nichž může mít každý ohromný prospěch. Korolaria nového zjevení Pána Ježíše Krista jsou této povahy a účelu. Jsou vztaží tudíž z vnitřní čili intermediální dimenzí mého stvoření, jakož i z vnitřní myslí každého a odráží je. Proto hovoří obsah této knihy, druhého zdroje mého nového zjevení, především k vnitřní mysli každého. Protože vnitřní mysl odráží velmi zvláštní a jedinečnou duševnost každého, její důraz je na potřebu individualizovat a personalizovat vlastní život a vše, co se k němu vztahuje. Jedině z této pozice individualizace a personalizace se každý může náležitě poučit o tom, jak žádat a co žádat. Jakmile má někdo pevné základy a pevné kořeny v rozpoložení individualizovaného a zosobněného životního stylu, tehdy a jedině tehdy lze spustit další nejdůležitější posun. Nyní je připravena cesta pro ustanovení nejosobnějšího, nejsoukromnějšího a nejintimnějšího, ale zároveň nejmultiverzálnějšího způsobu působení mezi mnou a vámi všemi, jakož i mezi všemi úrovněmi mého stvoření, jeho multivesmíru a všemi ostatními módy pseudojsoucna a pseudobytí včetně lidského módu. Nyní můžete klást otázky, jaké chcete, a můžete na ně dostávat odpovědi přímo ode mne. Tento modus odráží mou vnější čili fyzickou dimenzi i vnější mysl každého a souvztaží s nimi. Podstatou těchto dialogů je tento modus odrážet, představovat a souvztažit s ním. U tohoto módu je však více než to. Nejenže zajisté odráží povahu zevní čili fyzické dimenze i vnější mysli každého a souvztaží s nimi, ale taktéž integruje a sjednocuje vše, co je obsaženo v duchovní a intermediální dimenzi, jakož i v duchovní a vnitřní mysli každé sentientní entity. Takže, můžete tyto dialogy pojímat jako integrátor a sjednocovatel všeho, co bylo doposud zjeveno a co je obsaženo v předešlých zdrojích mého nového zjevení. Vzájemná vnitřní souvislost těchto tří zdrojů je reflexí a souvztažností struktury a dynamiky nového vesmíru. Jak si pamatujete z Velké knihy, byl tento vesmír určen k tomu, aby měl mnohomodální, mnohoúrovňovou a mnohodimenzionální čili interdimenzionální a interuniverzální povahu. Integruje a sjednocuje veškeré aspekty mého stvoření v úplně soudržnou a harmonickou jednost, úplnost a celost. Již není oddělenosti a uzavřenosti rozličných úrovní multivesmíru v jejich vlastních sférách a atmosférách, což jim činilo nemožným či velmi obtížným působit na sebe navzájem. Jak si pamatujete, bylo takové interakce dosaženo prostřednictvím souvztažností či v některých případech skrze speciální typ prostředníků. Můj nový vesmír překonává toto staré uspořádání a ustanovuje skrze svou vlastní strukturu a povahu velmi důležitou spojnici a most ke komukoli a kamkoli. V nejzazším smyslu je můj nový vesmír ve své relativní kondici odrazem a souvztažností mé absolutní nové přirozenosti, která v absolutním smyslu integruje a sjednocuje vše a cokoliv soucnu a bytí a skrze lidskou část mé nové přirozenosti též vše v pseudojsoucnu a pseudobytí. V pseudojsoucnu a pseudobytí se tomuto tvrzení nemusí rozumět ve smyslu vlastnění úplné kontroly osudu kohokoli a následků jeho umístění zde. Takže z tohoto stanoviska můžete tyto dialogy pojímat jako reflexi a souvztažnost funkce nového vesmíru a v nejzazším smyslu mé absolutní přirozenosti. Z tohoto chápání pozice těchto tří zdrojů mého nového zjevení můžete jasně dovodit jejich enormní význam ve schématu událostí, které se odehrávají na všech úrovních soucna a bytí a pseudojsoucna a pseudobytí, jakož i v lidském životě a ve vašich osobních životech jako mých reprezentantů.
To je velmi důležité. Jako mý reprezentanti se pochopením a přijetím této role tří zdrojů mého nového zjevení ve své relativní kondici stáváte zobrazovateli a korespondencemi přirozenosti mého nového vesmíru a skrze ní mé absolutní nové přirozenosti. Jedním z nejdůležitějších důvodů, proč vám byl před několika týdny přidělen větší počet členů nového vesmíru než předtím, bylo pomoci vám ustanovit nový životní cíl, který by ve vašich osobních životech na planetě Nula odrážel a uvedl v život tyto důležité činitele. Jak víte, nemůžete odstranit negativní stav z pozice oddělení, rozštěpení a nejednoty. Je přirozeností negativního stavu být v takové pozici. Jak se uvádí ve Velké knize, nemůžete eliminovat negativní stav prostředky negativního stavu. Jakýkoliv pokus tak učinit z této pozice by jen posiloval pseudoživot negativního stavu a neeliminoval ho. Proto bylo nutné ustanovit rozpoložení na planetě Nula, v lidském životě, konečném produktu pseudotvůrčího úsilí negativního stavu, které by odráželo stav a proces integrace, unifikace a jednotnosti všech aspektů jakékoliv sentientní mysli, jakož i všech úrovní mého stvoření, a které by z této pozice umožňovalo začít proces této důležité eliminace. Tato pozice je pozicí pozitivního stavu. Jak si pamatujete, aby se s tímto procesem začalo, byl pozitivní stav skrze vás umístěn v prostřed stavu negativního. Nic by se však v tomto ohledu nemohlo učinit, pokud by nejprve nebyly ustaveny tyto důležité faktory. Takže jak z tohoto popisu vidíte, bylo nutné, abych nejprve nabyl svou novou přirozenost, z ní bylo nutno ustanovit můj nový vesmír, který by vtělil tuto novou přirozenost, za druhé bylo nutné přenést první zdroj mého nového zjevení, velkou knihu, která zjevuje všechny tyto záležitosti, za třetí bylo nutné propojit veškeré úrovně mého stvoření a jeho sentientní mysli, jakož i veškeré úrovně pseudostvoření a jeho sentientní mysli ustanovením mostu přenášení mezi nimi všemi a přípravou cesty jejich integrace a unifikace. Tento krok byl reflektován v korolariích. A konečně bylo nutné přivodit tyto dialogy, které jsou odrazem a souvztažností završení tohoto procesu a změny vašich rolí a umístění tím, že se stáváte mými pravými představiteli, kdož budou schopni a ochotni ve svých vlastních osobních a individuálních životech odrážet veškeré tyto kriticky závažné a důležité faktory. Ustanovením tohoto nového životního stylu, jak se odráží ve vašich nových rolích a pozicích, to pevný základ, na němž se eliminace negativního stavu stane opravdovou skutečností. Abyste se této nejdůležitější role zhostili, radí se vám, abyste velmi těsně spolupracovali se členy mého nového vesmíru, kteří jsou vám přiděleni za tímto účelem. Není rozdílu v tom, zda si vědomě uvědomujete, či nikoli jejich přítomnost. Pokud k ním hovoříte ve své mysli, pokud myslíte na jejich přítomnost s vámi, bez ohledu na to, co děláte, či neděláte, pokud tak činíte po veškerý čas, jejich vliv a dopad na vás se stane zřejmý. Konajíce takto taktéž zintenzivníte mou přítomnost u vás. Proč? Nezapomínejte, že jste stále lidskými tvory, členové nového vesmíru mají taktéž kořeny v lidské přirozenosti, ale jen v její pozitivní konotaci, kterou mají s mé absolutní božské lidskosti. Lidská část vaší přirozenosti není v tomto časovém bodě ještě čistě pozitivní povahy. Stále obsahuje příliš mnoho negativních aspektů. Soustředěním se na členy nového vesmíru se v procesu této koncentrace oddělujete od negativních aspektů lidské součásti vaší přirozenosti a namísto toho zdůrazňujete jen její pozitivní aspekty, jak se odrážejí v přirozenosti členů nového vesmíru, kterou mají přímo ode mne. Tímto zdůrazňováním mi dovolujete být vám daleko těsněji na blízku jako jeden pozitivní člověk jinému pozitivnímu člověku, než by tomu bylo jinak. Musíte rozumět, že zde hovoříme o zcela odlišném působení mezi mnou a vámi, než je působení, které se děje na úrovni vašeho stavu niternosti. Toto je zcela odlišná nová interakce, interakce jednoho pozitivního člověka s druhým, přesně jak se to děje u těchto dialogů a jak se to bude dít u každého, kdo bude číst tyto dialogy a přijme jejich obsah jako mé pravé slovo. Bude to velmi osobní, intimní a jedinečné působení, které dá každému příležitost poznat mě v mé nové přirozenosti z její pozice božského lidství.
pro konečnou eliminaci negativního stavu a pro ukončení lidského života v jeho negativních aspektech je kriticky závažné mít takovou znalost. Tato znalost a následná zkušenost mé nové přirozenosti v jejich pozitivních lidských aspektech dá každému v negativním stavu pocit důvěrné známosti s někým, kdo je blízký jejich vlastní povaze. Pokud bych se jim měl zjevit v mé předešlé přirozenosti, pokud by to především bylo možné, byl bych pro ně velmi nefamiliární, nepojímatelný, nepřístupný a nedotknutelný jako někdo, s kým nelze vytvořit žádný rozumný vztah. Konec konců, jak mít vztah s někým, kdo je takové povahy. Za těchto okolností nelze založit žádný smysluplný vztah. A přesto, aby se eliminoval negativní stav a dala se příležitost každému, kdo se v něm nachází, konvertovat do stavu pozitivního, je absolutně nutné, aby každý byl s to ustanovit takový vztah se mnou. Vždyť život každého závisí na této možnosti a schopnosti. Bez náležité a správné znalosti toho, kdo jsem a jaká je moje přirozenost, a bez následného ustanovení osobního, intimního a individuálního vztahu se mnou, který je založen na této náležité a správné znalosti, by nikdo nemohl být spejzn nebo konvertovat do pozitivního stavu. To je důvod, proč pro mne bylo absolutně nutné inkarnovat se do lidského života a následně do negativního stavu a nabít tuto novou přirozenost, abych se tak mohl stát důvěrně známým všem, kdo jsou v negativním stavu. Proč pro mne bylo nutné za tímto účelem získat lidskou, a nikoli jinou přirozenost? Jeden z důvodů této nutnosti byl zjeven v mém novém zjevení. Vztahuje se k faktu, že pokud bych se měl zjevit v nějaké jiné přirozenosti, v takovém případě by lidé byli vyloučeni z toho, aby mě poznali, chápali a přijímali. Z toho důvodu by lidé nemohli být spaseni z jejich typicky lidského života ve všech jeho negativních aspektech. Pokud by tomu tak bylo, pak by nemohl být odstraněn ani negativní stav. Pokud by nemohl být odstraněn negativní stav, nemohla by se nikdy nastolit plnost pozitivního stavu. Jak vidíte z této řetězové reakce, vše nějak závisí na něčem jiném. Mezi všemi úrovněmi soucna a bytí a pseudojsoucna a pseudobytí je propojenost. Jiným důvodem, proč to byl lidský život, do kterého jsem se potřeboval inkarnovat, bylo to, že lidský život je, jak si pamatujete, konečným produktem pseudotvůrčího úsilí sil negativního stavu. Základní povaha tohoto konečného produktu je taková, že sumarizuje vše, čím a z čeho byl stvořen nebo, v tomto případě, sfabrikován. Jinými slovy, konečný produkt obsahuje v sobě veškeré aspekty všeho, co vede k tomu či jinému typu stvoření či případné fabrikace. Protože lidský život je konečným produktem pseudostvoření negativního stavu, tento život se stává nejfamiliárnějším, nejpřístupnějším a nejpojímatelnějším každému v negativním stavu. Konec konců v lidském životě může každý nalézt nějaké aspekty své povahy bez ohledu na to, kde se nachází. Proto byl tento lidský život tím, kdo mi mohl poskytnout nejnutnější a nejpotřebnější základnu, na níž bych mohl vybudovat mou novou přirozenost, a ta by se mohla stát základnou, na níž by každý bez výjimky a výluky mohl být navěky spejzn z negativního stavu. Vzhledem k těmto faktorům se stanu ve své nové přirozenosti, obzvláště a speciálně v jejich aspektech božského lidství, pro každého v negativním stavu velmi familiárním, pojímatelným, přijatelným, přístupným a hmatatelným. Toto je jeden z nejhlubších a nejtajemnějších důvodů, proč bylo nutné, abych získal lidskou přirozenost. Na pochopení těchto důležitých důvodů závisí pochopení všeho ostatního. Opakuje se opět, že se zde jedná o vzájemnou propojenost každého a čehokoliv. Ve své nové přirozenosti jsem absolutní linkou k této veškeré vzájemné propojenosti. Jak si pamatujete, tato linka chyběla. Protože chyběla, každá úroveň mého stvoření se všemi jeho dimenzemi byla uzavřeným systémem, odděleným a izolovaným od všech ostatních a schopným komunikovat s jinými jen prostřednictvím souvztažností a symbolických reprezentací. Avšak díky ustanovení tohoto chybějícího spojení, které poskytuje mé božské lidství, tomu tak již není. Nejenom, že spojuje kohokoliv a cokoliv, kdekoliv a kdykoliv v mém stvoření na všech jeho úrovních a ve všech jeho dimenzích, ale taktéž poskytuje pseudojsoucnu a pseudobytí a lidskému životu tuto linku,
aby se tak mohlo důvěrně seznámit s pravou povahou mého pozitivního stavu a mé nové přirozenosti. Jakmile je vám něco důvěrně známé, je daleko snadnější to přijmout a zahrnout do vlastního života. Tento chybějící článek, který již nechybí, generuji ze svého absolutního stavu a procesu prostřednictvím relativity nového vesmíru, jenž je situován ve speciálním typu nečasového, neprostorového, jakož i časového a prostorového rozpoložení, a jest to poskytovat takové spojení ke všem a všemu nacházejícímu se v relativní kondici včetně negativního stavu a lidského života. V lidském životě tato spojující linka bude přenášena a ustanovena skrze vás, mé pravé reprezentanty. Proto je tak důležité, abyste chápali a přijímali to, co je zjeveno o těchto záležitostech v mém novém zjevení v jeho třech zdrojích. Jak vidíš, Petře, tvá návštěva v New Yorku a Massachusetts vyvolala potřebu, aby se ve prospěch všech uskutečnil tento konkrétní dialog a byl zaznamenán jeho obsah. Důležitost tohoto obsahu je enormní, snad daleko mimo současnou schopnost pojímání na zevní úrovni. Nicméně ji však můžete intuitivně vnímat jasně. Petr, ano, chápu a souhlasím. Je tu ještě něco, co bys rád dodal či komentoval ve spojení s mou návštěvou na východním pobřeží? Pán Ježíš Kristus, ano, Petře, je, ale doporučuji pokračovat v dialogu zítra, protože by to bylo příliš mnoho na jeden den. Petr, dobře, ať je to tak. Děkuji mnohokrát za vše a obzvláště za obsah tohoto dialogu. Pán Ježíš Kristus, rádo se stalo, Petře. Přeji nádherné odpoledne. Normálně bych řekl, jdi se slunit, ale dnes je u vás vzácný déšť, tak potřebný, žádaný a vítaný. Takže odpočívej jinak. Petr, učiním, jak navrhuješ. Opět ti děkuji mnohokrát.